Je to top. Fú, nejhezčí asi, když je sníh venku. Největší radost. Těžko vzpomenout. Jak když jsem byla malá, tak jsem dostávala autíčka, tak jsem nějaké autíčko. Sluchatka potřebuju a nějaké spodní prádlo pěkné asi. Nejvíc. Evička. Jím nejím kapra, takže řízek a bramborový salát. Ne? Určitě ne. Tři oříšky pro Popelku. Živý určitě. Je to příjemnější, tak je lepší atmosféra. Nemám ráda umělé věci. Koňak ne, svařák jo a pivo samozřejmě. Všechno vyhrát a být nejlepší. Moje osobní, nezranit se.